Jumping, the goal is jumping, the goal is. A hele, 3, 2, dělej. 3, ty máš. 2, 1, 2, 3, Let's go. 4, 5, Naváčíš. 2, go, man. Přešel jsi to. Přešel jsi to. Ne, vole. To víš, že to přežil, vole. Čurák, vole. Přežil to jak nikdo jiný, vole. Bolelo to. Ne. To zkuším taky. Ej, ale pojďte mi otevřít, vole, kokot. Na tebe serem, vole. Jdi do háje, vole, buď do rána tam. Jasný, vole. Dělej, pičo. Máš nějaký problém, vole? Tak pojď za mnou, vole. Ej, výzarantí, vole. To